Jdeme hrát Horizon Zero Dawn. Mě nabízela ségra i cvrčky, odmítl jsem. To mi přijde nakrájet játra a připravit se na smažená játra. No, to bude mňaminka. Já třeba ani mořský plody moc nejím. Jediný, co s ním, tak jsou krevety. Možná nějaký jako humr, tak, ale jako a mušle, škeble a chobotnice, olihně a tady tyhle srandy vůbec. Věř mi, Verčo, i kobylky se dají jíst, když jsou správně udělané, opečeš na ohni, česnek a jsou to jako čipsy. Já věřím, že to je jedlý a že to bude i dobrý, ale já nevím. Mně by z toho bylo instantně špatně. Who the killers were, how they saw me through his focus. Uh-huh. Who the woman is, one who looks like me. Kdo je ta žena, která vypadá jako já? Olin's trail leads to Meridian. When I catch him, he will talk. Když ho chytím, budu mluvit. Nebo když ho chytím, bude mluvit. Tak. Máme to jako hodně daleko, tak doufám, že si ochočíme další nějaký zvířátko. Hele, tady má... Si to možná trošku zkrátíme. What? A jeden. Je to na černý kravaty. Jo. Krevety či raci. Já jim úplně všechno, jen pro mě by nemuseli být tak černé. Jo, přesně vím. Přesně vím. Rimr. Rimr perlí. Tam je něco lítacího a velikýho. To chci. To chci chytit. Chobotnice je fajn, musí být řádně upravená. Já jsem měla úplně skvělou možnost zkusit mořský plody, když jsem byla teďka v létě na Madejře, jako loni. Protože tam byly furt ryby, furt nějaký mořský plody a takhle. A já jsem byla prostě srabík. A neodvážila jsem se to zkusit. Já jsem už jako, už jsem si tu mušli pitvala a pak jsem tam viděla nějaký věci a řekla jsem si, ne, to ne. To do té pusy prostě nestrčím. Podle toho, co jim, tak jsem asi téměř vegetarián. Jestli chceš poškádlit Němce, řekneš ich. Odločíš neodlučitelnou předponu. Takhle. Stén, nichtver. Chudáci. Tak jo, tady máme novýho prodavače, ale ten vypadá, že je úplně stejný jako ten nahoře. A všechny ty outfity, které já chci, tak mi nemůžu, protože na to nemám součástky, no. Tak na to kašlu. Tady takovýhle bych si udělala. Takovýhle bych si udělala, ale ještě musím něco udělat s tím břichem, no, aby vypadalo takhle. Tenhle se mě líbí strašně moc. Najednou jsme v poušti, Kousíček se běhneme a jsme v poušti. Dobrý, tak jdeme tam, kam máme jít. Jdeme na ten quest. Počkat, něco velikýho mě tady... Liška! Stůj! Oh, ty potvůrko, ty jsi mi utekla. Tak. A já si chci naskenovat tu velkou lítací věc. A pak si chci naskenovat ještě tamhle, co bylo. Tak. Břicho dokreslíš? Nebo doretušuješ? Nepodceňuj se furt. Ne, musí být pravý. Všechno musí být pravý. Trampler. Ten je docela veliký. A je tady někde ten... Jo, tam je ta poletucha. Můžu ho naskenovat? Toho mi to nechce nějak zaměřit. Toho možná nemůžu. Toho totiž mě asi nezabijím. Máš lepší břicho než my. Nefytil jsi ho. Těžko můžeš soutit. Lišky jsou těžké na lovení, znám z Huntru. No já jsem četla, já hodu, jak tam, co jsi říkal, že jsem dělal jako nějaký masový zásah. Ochoď si ho.
No, kdyby to šlo, tak, tak si toho ptáčka ochočím, no. A, ale, hele, tamhle jsou ti srnici, ptáko jelení, ale ty si asi nemůžu ochočit. Něco si ale ochočit chci, ale teda krajina je tady velice zajímavá. Jak někde v Grand Canyonu. No dole jich je teda spousta. Hotová genocida to byla. Micáček! Ne, že bych jako zabíjela všechno, co najdu, no. Ale hodí se to. Třeba bude možnost si ochotit něco létajícího v dalším díle. To by byla paráda, no to by bylo, že? To by bylo jak ve Voku. Jakože dojedete do určitý mapy a tam máte lítáky, no. Co tady, ten tady jenom stojí a kouká z mostu. Doufám, že nechce skočit, ne? To jsou nějaký stráže. Koukám, že zverči se stará regulérní pařanka dohání to rychle. Je fakt, že jako ocípá to, no, docela. Potřeba chodit pěšky. Tak já někoho najdu, no. A tady už nejsou ti klasičtí koně, kterýho jsem si tam mohla ochočit. Tak třeba si budu moc ochočit něco dalšího. Na to přijde. Ale teď tady nic nevidím. Tamhle je nějaká mrtvá vesnice vypálená. Je tam nějaká lebka. No, tak to vypadá docela válečně a zničeně. Divoká velebnosti. A to stojí se zkoušku zkusit ulovit létače. Ale tady mi někdo chce dát quest, ale já teďka ty vedlejšáky úplně dělat nechci. Tady si to uložíme. Kde je mechanická klepna? Zůstala před branou toho města. A za bránu už jsem si ji vzít nemohla. Musím si tady najít nějakou jinou klepnu. Jinou klepničku. Mě by zajímalo, jestli tam potom jako zůstane. A budu si ji moc vzít zase na tu druhou stranu. Hele. Tamhle to. Kdyby si mohla ochočit tamhle toho velkého tvora, by to bylo úplně good, ale to asi nemůžu. Čekat, a toho ani nemůžu naskenovat, jsem daleko. To je nějaký dinosaurus úplně obří. A jaký má antenky vzadu. Dobře, tohle je něco jako velikánskýho a raději se tomu vyhnout. Už. Au. Jdem to zabít? Pochoď to, teď nekuše. Ahoj, Dry Spring. Krásný, dobrý večer. Ten je luxusní. No. Ale tak pojďme to zkusit. Jako. Mám tady safe, jo. Když mě zabije, tak se nic nestane, protože si to budu moct jakoby přeuložit. Jo, aha, tohle je jenom takováhle jako koule na blízko, jo? Tak počkat, mi zmizely ty označené věci. OK, vůbec nic to nedělá. Míškovi zraky, co to má? Dobře, tady tahle zbraň mu nic nedělá a já jsem mrtvá, tak to asi nedáme. Ten ochočit nejde, myslím. Ten nejde skoro ani zabít. Dobře, ohnivý šipy mu nic nedělali a Tomáši, čauky, krásný dobrý večer. Ahoj, star robo, čauky, čauky. Toho jen tak nezabiješ, Nešlo to jen tak, no, nešlo to. Tak nevadí. Vyzkoušela jsem si to. Já si tady udělám pár šípů. A radši se mu vyhneme. Asi se vrátíme později, jo jo. Já jsem to jenom tak jako chtěla zkusit, co dělá a dělá teda nehezký věci. Takže ho vezmu tady obklikou, s pořádným respektem. Se mu vyhne. Zkus mu pustit Rimru varhaní recitál, to by ho možná uspalo, no. To je pravda.
To je pravda. Tam je lištička. Meridián, tak jdeme sem dolů. A tak s tím, jaké máš vybavení, tak by to bylo asi zajímavé. No jo, no. Vrátíme se později s lepší výbavičkou. Jako v Grand Canyonu, no. Ale je to takový podobný. Tak, tohle bude on, no. Myslíte, že se zabiju? No ne. Hop. Už tam budeme. A teď jdeme do džungle. Can't be too prepared. Na tři šípy prase jedno. Tady opatrně, tamhle jsou ti velcí s tou krabicí na zádech. A tady tenhle long leg, toho jsme ještě snad nezabíjeli. Mně připadá. Turistické značky. Jsou tady všude. Hele, počkat, počkat. Počkat, něco mě hledá. Hele, ne. Nic tady není. V klidu. Ty jsi nějaký jelen? Bík teda? Okay, tak ten jde tutově po mně. Ale ne. Naštěstí si mě nevšiml. Počkat, počkat, počkat. Já si ho chci opočit. Yes. Máme bejčka. Máme bejčka. Ten je dobrý. Tak jedem. Hej já, hej já. Ale ten se teda nikam nevleze, dívejte, jaký má ty. Jaký má rohy. Bejček. A počkat, stůj bejčku. Vyložíme si to. Tak ten je dobrý. Ten je dobrý. To je mocný kandidát na mounta, že? Ten je úplně, jakáž. Sice jako tu hlavu má hroznou. Ty rohy má dobrý, ale jako ten předek má takový divný. Tak jo, jedem. Bez práce. Jak bez práce? To bylo složitý ho chytit. Na čem to hraješ? Na PC. Brzdíme. Jenom tak jako budeme vykračovat, jo? Žádný utíkání. Jeden. Krokem. Aspoň přes ten most, ať nespadnu nikam dolů. Ale jinak to máš, hraju to na PC, no. Já konzole nemám. Takže jedině na PC. Teď už to rozjedeme. Ten vypadá bytelně, jo. Já se těším, až někoho přijede. Budí respekt. Tomu už ale nemůžu říkat klepna. Ne. Tak zase o něj jako přijdu. To doufám, že ne. Ale tady je oheň. Jdem si to uložit. Já si to radši budu ukládat kdekoliv to půjde. Ukaž jeho útok? Radši ne, ještě by mě tady všichni povraždili. Ale potom jo. I'm sorry for the wait, but all goods entering the city are subject to search. This is Co? Outrageous. Budu prohledávat všechny jako ty, jo. Obchodníky. A tady máme obchodníka, tak se pojďme podívat, jestli tady má nějaké lepší věci, ale my jsme pořád asi ve stejné oblasti a bude to mít pořád stejný, co? Ale já si myslím, já možná ani nemám jako nějaký extra dobrý modifikace, já tady furt řeším, aby měl modifikace a zatím si myslím, že žádný jako modifikace extra do těch obleků stejně nemám. A tady je fire coil, ale to je stejně do zbraně. Tohle je do oblečení, jediný, který mám, ne? Tyhle dva.
Tak mi to stejně nic moc extra nedá. Až budu mít lepší, tak si myslím, že to bude potom lepší, takže já si to koupím. Já si to koupím, já chci nový obleček. Ty věci stejně nazbírám. Čekat, a tady tenhle stojí kolik? Ten mít nemůžu a přesto jedno rameno ho taky mít nemůžu. No tak jako už jsem mohla mít tady ten lepší, že? No dobře, tak nebudu to kupovat. Budem šetřit. Zdá se mi, nebo poslední dobou zde trávím nějak moc málo času, ale co se dá dělat? Musím do postele. Po dnešku jsem cestou domů v buse stejně usínal a to jsem dneska spal docela dlouho. Tak se mějte hezky, užijte si stream a mějte se hezky. Tomáso, měj si taky nádherně. Všechno do dospy, protože spánek a to, abys byl jako by v pohodě, je nejdůležitější. Takže pěkně, pěkně si vyspínkej. Krásnou dobrou noc. Dívejte na tu hustenu. Rozeber něco. A co třeba mám rozebrat? Já nevím, co můžu jako rozebírat. Mně je líto to rozebírat. To jsou jako kosti už z nich, že? Tak jako kosti bych teoreticky jako mohla rozebrat. Na co jsou mi kosti. Ale z toho asi nebudu mít jako kovy, že? I když možná počkat, kosti vlastně na něco jsou mi. Tohle můžu prodat. Můžu prodat. Spíš jim můžeš prodat něco, jo? Vidím, že tady jsou jakože ze šerdy. Ty to hraješ taky skipoš, viď? No, máte velkou mapu, taky jsem o tom přemýšlel, je to zatím super, fakt jako dobrý, no. Tak počkat, jdeme něco prodat, tak prodáme, co prodáme, prodáme. Tady králíka. A ne, prodáme ty hodinky jsou mi k ničemu, ne? Co máme ještě tak jako zbytečně, tohle se mi možná na něco jako hodí. Třeba tohoto máme strašně moc. Ne, to máme jednu. Aha, už to vidím. Počkej, já se ještě podívám. Teda, kdybych si chtěla koupit nějaký ten lepší oblek. Třeba tenhle, tak potřebuju stejně Glitchhawk Lens. Tu nemám. A tady potřebuju od Skrepra. A tady potřebuji 760 metal shardů a já mám 260, aha. Ty brďo, tak co můžu prodat? Co můžu prodat tak drahýho? Jako můžu prodat nějaký ty... Jenže to je všechno za 10, za 12. Tady toho moc není. Můžu prodat tohle? Nemůžu. To je základní oblek, ten prodat nemůžu. Zbraně prodávat nechci, tak jediný, co můžu, tak jsou tady ty věci. Ahoj, Skoupre, krásný dobrý večer, krásný dobrý večer. Mám tě místo filmíku do postele, tak to je super. Tak ať se dobře usíná. Jedu do toho. Oni prodávají další věci než jen zbraně a outfity, například prodávají nějaký neomezený fastpack travely a mývají nějakou bedínku s nějakým maličkostí zdarma. No. Jako na tohle jsem se dívala. Free sample box? Aha, to myslíš, jo? Tak to si beru. Že to zadarmo. Zadarmo si beru. A co je tohle? To znamená... Co to je tohle? Tady je to za nějaký tokeny. A co v tom může být? Jako tady vidím, že může být nějaký bow box, outfit box. To může být jako nějaký super, super věci, random. Jakože to otevřu a budu tam mít třeba ten oblek, který si chci koupit. Já teď taky šetřím na jeden look, ať mám větší škálu zbraní. Věci, kde máš přes 20, co bys zredukoval a ať můžeš zase později nazbírat. Hele, jak funguje tohle? Tohle je taky free, ne?
Very rare. Tady nevidím cenu, tady vidím jenom jako jedničku, jakože ho má jeden. To můžu říct, že jo? Krásný večer, Ragnaroku, čauky. U tvého příjemného lásku se dobře usíná, to je fajn. To je fajn. A tohle je za ty tokeny. Traveler Box, to je teda asi ten neomezený. Když nevidíš cenu, je to zdarma. Hele, to mi vždycky říkala máma. Když jsme byli někdy v obchodě a tam bylo nějaký třeba hezký tričko a říkám, kolik to stojí, tam není cena. A ona, jak tam není cena, je to zadarmo. Vždy. Jak kdybych ji slyšela. Jsem zpátky si my, tak to je fajn. Krásný večer přeju. Hele, tak já vezmu tohle. Já zaberu všechno. Stojí to něco nebo ne? Já to nevidím. Tak a vezmu si něco za token. A vezmu si ten Traveler Box. Já mám všechny ty tokeny. Teď vůbec netuším, co jsem nabrala. Nebo jako jsem zvědavá, co jsem nabrala. Tak pojďme se podívat. Tak, free box. Tak, tady jsou nějaký machines. Metal shardy. Tady je, tak to chci všechno vybrat. Dobře. Poberem to a podíváme se. Podíváme se, jaký outfity jsme dostali. Ahoj duchy, krásný dobrý večer. Asi je to v rámci nákupu hry. Asi jo, protože já jsem ty tokeny někde získala, tak asi to je to. A Souty, děkuji moc za follow. Krásný dobrý večer přeju. A měj se krásně. A děkuji moc. Tak počkat, jdem se podívat na nějaký ty outfity. No, tenhle je velice divnej, a hlavně v poušti tolik kožešin. Tenhle je dobrý, ale tenhle zase má jako lepší staty, no. Tak asi budou chodit takto, no, na poušti. Máme tady nějaký nový tyhle a nějaký nový zbraně. Tak počkat, máme tady tenhle look a tenhle look. Škoda, že tady není nějaký srovnání. Já používám teďka tenhle, tam mám přidaný nějaký ty modifikace. A tenhle už v základu má stejný damage jako já, jako dělám já pomalu. No, tady ten má větší ohnivej. Tenhle je horší, ale má tam ocásek od lišky. Koukni na zbraně. Can be modified. Všechny můžou být modifikovatelné. Já bych tenhle možná prodala, nechala si tenhle. To mi dá lepší. A mají jiné staty, třeba tenhle má 30, tady ten štít, a to si myslím, že jakoby výdrž toho, ne? Než se jako rozbije. Nebo poškození, jako poškození štítu, a tohle nevím, co za znak. A ten má 15, 30, tenhle má 16, 25. A na ohnivé střely má 16, 0 a 25, to je možná jako průrazný. A tenhle to má 12,5. A tady, jak to mám nabustované, jako je to docela podobné, no, ale... Ale zatím je tenhle lepší, no. Takže nechám si ten, co mám. Pak nějak vyřeším to, že si budu moct... ...dělat ty modifikace. Tak, vím, že to tu asi říká každý, ale ta zrzavá ti sluší. Děkuji moc, duchy. Děkuji moc, já si to moc váším. Dobrou noc, Tomasi, dobrou noc. In-game předměty jsou jako bonus ke koupené hře, to není běžné. Okay. Azuritko, děkuji moc za follow. Krásný, dobrý večer přeju a vítám tě tady. Celkem mě překvapilo, že když jsem tě zapnul, tak se mi nejdřív pustila reklama. To je divný, rok na ruku. Ty bys neměl hodit reklamu. To je divný. Jsem konzervativec a tahám, co se mi líbí. V Zaklínači jsem tahal asi 150 hodin jen základní zbroj, protože se mi líbila nejvíc. A tady to vidím taky jen na základní, protože je nejhezčí. Já to mám taky tak, no. Jakože kolikrát můžu mít prostě lepší věci, ale já si řeknu ne. Mně se to prostě líbí. A pak jako...
Já tady to můžu sbírat z koně. A to rozebírání těch věcí je... To je můžu opravovat koníka. Opravovat stroje, které si můžu ochočit. Tady můžu oddělávat ty pasti. Double shot, to si asi dáme. Já chci asi double shot. Ne, to srdce je, že to dokáže utrhnout ty komponenty. Počkej, srdce. Myslíš tady, Skipy? Já jsem teďka slepá, který srdce? No právě neměl, ale pustila jsem je Samsung reklama, to je divný. Ten Twitch si kolikrát dělá, co chce. Je to průraznost zbroje na nepřátele, ten štít. Jo, to jsem si myslela, no. Jakože účinnost té rány jako průraznost zbroje. A takový to... Ta čipka, tak to nevím. Nemyslím ty staty u těch zbraní. Co chce, že dokáže utrhnout ty komponenty, jo? Počkej. Teď jsem nějak blbě, ne. Ale počkej, já se to vlastně můžu dát sem. Já ho můžu mít tady. Já můžu mít vlastně oba dva ty luky, já si to nemusím vyměňovat. A já ho můžu i modifikovat vlastně. Co já tady vymýšlím? Tak, tady ten modifikujeme. A co mu dáme? Dáme mu, ano, tohle by bylo dobrý. A dáme mu tohle klid. Počkat. Teď jsem to asi úplně pokazila, že? Teď jsem to úplně podělila. If I don't get my goods to buyers soon, they'll cancel the contract. Každý tu chválí vlasy a tak, ale taky bych chtěla pochválit kostým. Nevím, co je dole, ale muselo to dát nějakou práci. Děkuju. Vyčetlu, Vanana, děkuju. Čtu, že Rusko přistoupilo na rovnocenné zastoupení diplomatů. Na každé straně bude 7,25 lidí. To jsem docela překvapený. Dej si load? Proč? Proč? Jakože nemám pokračovat? Stop right there. In light of the recent attack, no stranger passes into Meridian without submitting to search. Recent attack? What are you talking about? The murder of Captain Ursa and her vanguards, of course. Ambushed by Shadow Carja forces in Redridge Pass. Ursa? You mean Erend's sister is dead? How would you know his name? I know Erend. Summon him. I need to speak to him. Ha! Huh. I doubt that Erend, the new captain of the Vanguard, a man in grief, is going to waste his time on a grimy outlander. Aloy! Hey, you're alive! Hello, I thought you were dead! Make way! All the way to Meridian, just to see me? Have you been drinking? Not really. A little. So we should celebrate. The drink's on me. We need to talk alone, and you need to pull it together. Over there. So you approve? Of course I approve. From now on, she may come and go from this city as she pleases. As you wish, sir. Co jsme měli štěstí, že zrovna tam alone, přišel. As you asked. And what did you want to tell me? Tak, co musíme říct? Něco o jeho sestře. I heard what happened to Ursa. I'm sorry. I know she was special to you. Special to me? Special to everyone. She always knew what to do. She bossed everyone around. She kept me in line. Now I'm supposed to fill her shoes. And instead, here I am. Stumbling around in them. Tak. I lost someone too. At the proving, the man who raised me. His name was Rost. That's terrible. Why is it every time something terrible happens, everyone else tells you the worst thing that ever happened to them, as though that makes it easier? Yeah, why is that? Anyway, there was something you wanted to tell me? Něco, co mu chceme říct? Tak, proč jsem tady? A lot has happened since we last spoke. The proving was
attacked by a group of killers. Not many of us survived. We were in the village when we heard explosions up on the mountain. Some of your braves came back, said most of the contestants were dead. I've never heard such a wail of grief as the sound that rose up from your people. How did you survive? How I survived is less important than how I was targeted. Targeted? What do you mean? The killers came for me because of Owen. What are you talking about? That doesn't make sense. To nedává smysl, no, tak mohl za to Olen. I need to find Olen. I need to know what he knows. Nebo jako mohl, nemohl. He's a friend. No, he's a traitor. I don't know who the killers are or what they want, but I do know that Olen is working with them. But, I mean, this... I don't need you to understand, Erend. I just need you to take me to him. Nepotřebujeme, by tomu rozuměl, ale jedna za ním. Scrounging for scrap and relics days ago. It could be anywhere. Are there any places he frequents, places he returns to? A house, here in Meridian. Okay, then take me there. I need to search it. I guess, as long as I'm there to witness the search. Nejlepší jsou ty věci na těch ramenech, co vypadá jak zásuvky. Jako ta helma je hrozná, no. Ten kostým, kdyby neměl tady ty serpetičky na sobě, tak vypadá hezky, ale jako tady s tím... s zásuvkama na ramenech a s urvanou hlavou nějakého robůtka. Vypadá velmi zvláštně, no. Na tu helmu bych možná chytl i Netflix. Je to možný. Je to možný. I need to see Olin's place. Now. Okay. Come on. Ahoj, Reky, se inspirovali těma konspiračníma teoriema, jak nosí helmy z alobalu. Vypadá to tak. Zítra večer přijde s takovou helmou na stream. No, to bych asi nezvládla vyrobit a asi bych nechtěla. A vy taky, no. Prostě vyrábějí brní z toho, co mají k dispozici, takže ze zbytku robotů, ale teď to vypadá hrozně, ne? Nemají asi dobrýho toho, jako návrháře. Oděvu. Tenhle kostým by se dal asi i vystříhat z papírový krabice. Year after year, why does he spare those who enslaved and tortured and butchered? Erend, you should want vengeance more than anyone. Your own sister, murdered, and her death, unavenged? One more word, you scorched out slag, and I'll throw you in jail myself! Now get out of here, or I'll give you all a kick in the ass! Až tak, Leo. Rychle pryč, než nás napadnou. Je to kmenová moda, modní policie už asi vymřela. Ty ramena vypadají, kdyby se inspirovali polystyrenovou výplní, co se používá v balících. Jo, zásuvky se ženeš. A to jsou anglický. Nechám Ragnaroku, nechám. Oh, that was subtle. Here we are. Try not to break anything. That other than the door. Tak, jdem si to tady prohledat. U Olina jsme doma. Tak jdem si tady podívat. Co tu má Olin? Všecko doma. Hodně z nějakých svitků. Tady má banánky, jablíčka. Něco skrytýho. Jsou nějací lidé tamhle vzadu. Utaru Pilgrim, ok. Zajímavá hudba tady zní. Ten kostým není špatný až na ty bílé hranaté věci, jinak by to šlo jo, přesně tak. Ale hodil by se víc, jako je tak částečně zimní a letní, jako ty kožešiny jsou do zimy, že? Ale zase ta obmotaná nějaká jako látka kolem prsou je spíš jako letní móda, no. Tady je žebřík, tak půjdeme asi nahoru. Ale tady něco je.
Nějaký rodinný obrázek. It looks like a picture of Olin's family. Takže máš ženu a dítě. Hele, můžu jít tady do těch dveří? Nemůžu. Tak jdeme nahoru. Aj, Vatý, krásný dobrý večer. Přeplácanina, trošku to tak vypadá, ne? No, kostým. Ale to nevadí. Musím skenovat až zatím. Kde to přesně svítilo? To je pravda, kdyby to svítilo na těch cihlách. A teď, když přijdu k tomu, tak to zmizí. OK. To tady je past na někoho. Proč to nechtělo naskenovat? To bylo počudný. A zde máme krásný dobrý večer, krásný dobrý večer. Děkuju velice za 8 měsíců, děkuji moc, Ejdame, děkuji moc za krásných 8 měsíců, krásný večer ti přeju a děkuji. Ahoj Adame, čauky, ahoj bolestivý. Jde tam hlavně o funkčnost, ale i o vzhled. Mně jde i o vzhled. Hele, tak to bylo divný. Proč to nešlo naskenovat? Jak to musíme si přijít nějak jinak? A někomu to evidentně mělo spadnout na hlavičku. Tak, tady něco není. Tak co mám jinýho tady nastudovat? Jako, vypadá to, že to míří jenom... Tak to bylo i s tím rodinným portrétem. Mám tady něco zaháknout? Já nechci zase spadnout dolů, já jsem si říkala jako jestli, nevím, nemám skočit na tu kladku nebo něco, ale vůbec nic. Zkus to shodit dolů, vůbec se to nehne. Ne, nepadej! Uf. Tady jsou všude ty kladky. Chytne se toho lana? Nechytne. Ahoj Svitovský, krásný dobrý večer. Možná máš najít nejdřív něco jiného dole, tak zkusíme to ještě prohledat. Tady byl ten rodinný portrét, ten jsme naskenovali, ten jsme už prohlídli. Ten se v pohodě naskenoval. Volák je čudné. Možná, že jsme fakt něco tady ještě nechali, no vole. Hele, tady, dobře. OK. Dobře. To tam možná se objevilo, až jsem tam spadla, nebo nevím. Že se mi zdálo, že jsem právě ten spodek procházela. Každopádně. Asi to bylo ono. Co jsme potřebovali, abychom věděli, co to udělalo. Ne? Ne? Tak, teď si sem stoupnu a spadne mi to na hlavu, ne? Ze spodu to nenaskenuju. Let's see what's underneath. Jo, co je pod tím? Hey, a tam je brána. Takhle. Question is, how to get through it. Without a key, you won't. That's a vault hatch of Azaram make. Nothing gets through. We'll see about that. Ahoj,
Počkej, Svitovský, tebe jsem zdravila, Reky, tebe taky. Ahoj, Zagale, krásný, dobrý večer. Ahoj, Green Papa, čauky, čauky, čauky. Hellorde, krásný, dobrý večer. Krásný, dobrý večer. Tak, push. Little push. No jako, nevím, jestli by to sama odtlačila tolik cihel, takovou paletu s cihlema. Ahoj, Jumbo. Ne, nic jsme nerozbili. Naprosto nic. Takže první prozkoumat a pak to teprve půjde dál. Dobře, dobře, dobře. A jdeme někam do sklepa. Tak budeme radši po cestě zkoumat, kdyby náhodou tady něco bylo už. Se musíme vracet. To spadlo samo, přesně, zafoukal větříček. Spadlo to samo. Tak, tady máme jeho ten deník. Looks like Olin kept a journal. Olin? I knew he could read contracts, but I never took him for a poet. No doubt now. Olin knew I was targeted. Ragnaroku, já myslím, že zdravila. Když jsi napsal, že se ti spustila reklama, tak jsem tě zdravila. Ale je možný, že jsi to přes tu reklamu neslyšel, ale až potom, co jsi to napsal, jsem tě zdravila. Místa, která navštívil. Tak a tady máme něco. To je nějaká zvuková stopa. Tak se teda jako tady tohle. Oh, mu unesli rodinu. Jeho manželku a dítě. Takže oni ho vydírali. They took his wife and child captive. Hmm. They? Who's they? The killers. They told him to obey or they'd kill his family. Hmm. Takže on to nedělal úplně dobrovolně, ale musel, že? Ještě něco tady je? Asi už ne. There's your proof. Read the last page. He writes about meeting me and the order to kill me. He called himself a friend. That backstabbing cheat. How did you learn to read glyphs? And these things that you see, how do you do it? Tak řekne mu to? The focus. It reveals the unseen. And Olin's focus. It's the same? The device is the same, but somehow Olin and the killers can speak to each other with their focuses over distances and see through each other's focuses too, like looking through each other's eyes. Same. So that's how the killers saw you, through Olin. Yes, so far as I can tell. Tak jo, musíme jít. Now that I know where to find Olin, I should be on my way. All by yourself? Leave it to me. I'm faster on my own. Just wait. Deck. If that device lets you see the unseen. Out of the way, Erend. I'm asking you to help me, Aloy. I need to know who killed Ursa. Not just the Shadow Carja army, I know that, but the exact soldiers who did it. I'm sorry about your sister, but that's your war, not mine. Don't act like this isn't personal. You came here hunting the people who nearly killed you, who massacred your people. Why should you have justice and not me? Přesně tak. Já bych mu pomohla. I'll head for Red Ridge Pass, where Ursa's body was found, and wait for you there. A few minutes of your focus is all I need. Don't make me beg. Přesně tak. Red Ridge Pass, you said. I'll see what I can do. No, jako 5 minut si na něj uděláme, když on nás tady provedl po Olinově do mě. Zdravila jsem to, jen zkusil, máš dobrou paměť. No to bych právě neřekla, ale děkuju. Moje paměť je jak akvarijní rybička, nebo jako paměť akvarijní rybičky. Chvilku jsem to nebyla taková čelenka šílená, že? Nemá žádný schopnosti, ani se nepromění ve stěrač, ani deštník.
Což je škoda. A sluneční brýle by se hodily v té pouštinu. A tak, jdeš hrát? Houbaři ještě nerostou. Ty brďo, hobadu hrát. Jo, hraješ toho bezdomovce. A jak se hraje? Zahobařit. A Romane, krásnou dobrou noc přeju. Krásnou dobrou noc. 5:20. No to je teda hodně brzo. Krásnou dobrou noc přeju. Zvláštní schopnost čelenky udivuje kolem jdoucí. Rybička jménem Dory. Přesně, to je moje paměť. Tady někdo něco čuchá. Tak, treasure box. Za jeden desert glass, za jeden Schleckschlein glass. Tohle už je dražší, ty už nemám, ale nějaký tady tyhle bych mohla vzít. Takže bych vzala ten gambler box. Gambler's box. Těhle mám 6, tak já jeden vezmu. Je hrozný. Jak mi někdo něco ukáže, že můžu kupovat. Ne, já normálně neutrácím, jo. Normálně neutrácím. Tak a něco mu prodáme, jo. Takže to, čeho mám víc jak 20, tak bych mohla prodat. Čeho mám hodně? Tady mám hodně těch kytek. Myslím, jak se kvůli. Čeho bych mohla prodat? Tohle bych mohla prodat. A jak určím, kolik toho prodám? Géčkem? Doufám, že neprodám všechno géčkem. Jak to funguje? Takhle to prodávám po jednom. A jo, dobrý. Je to jak takhle. Takže prodáme třeba... Prodáme jich 50, ať si něco necháme. Tak. A tohle máme hodně. Jo, aha, on to nechce. Kocoure, krásný dobrý večer. Čauky. Je to výborná a zábavná hra, doporučuju. Dobře. Hobo. Dáme jí šanci. Ahoj, Limzore. Čauky. Eloj očividně neměla dost alobalu na čepici, tak si nahlavodila tohle stonu. A doufá, že jí to pomůže. Je to velice prazvláštní, no. Tak něco málo jsme prodali, tak ještě tady teda prodáme těch 8. 7 teď už, no. Ať se dostaneme na těch 20. Oh, počkáte, já jsem tam dala nějaký jiný číslo. A naraz, kolik mám peněz, co? On tohle vlastně nechce. Tak jdem dál. Už se dostáváš do tajů mechaniky, jo. A tak ono je nejlepší si na to jakoby sednout a chvilku si to nastudovat, že? Ale nechci to úplně dělat na streamu, ať tam prostě netrávím půl hodiny a studováním, co všechno je, co. A nenudím vás tím. A to trošku ocípá. Takže já jsem to chtěla udělat předtím mimo stream. Hele, tady ještě jeden nákupčí, já se ještě podívám teda u něj. A on má tady ty... On má tady ty lens. A já jsem chtěla... Ty brďo, já jsem chtěla asi tuhle. Tak doufám, že teď nekoupím jako špatnou, protože já jsem chtěla na tu... Na tu... Ale já mám jednu. Já jednu mám. Všechny tyhle mám. Tak to je divný. Tak dobrý, to nebudu kupovat, protože já jsem to chtěla na ten... I have a matter of grace and beauty I would like to discuss with you. Na ten můj novej kostým. A tady něco je. Tady je nějaký deník. Data point. Další data point. To si potom můžeme někdy pročíst.
Їй до туди ніяк моц страшно. To nesmíš řešit, je to součást té hratelnosti, jasné, ale jako myslím si, že tohle bych měla mít nastudovanou mimo stream, ať pak jako na tom streamu to zbytečně se tím nezdržujeme. Ahoj teda jako na čauky, krásný dobrý večer. A to je jako můj názor, každý to může mít jinak. Někdo tam třeba rád rozebírá, já tomu třeba tolik třeba nerozumím, takže já se proč nastuduju bokem, akorát teď na to nebyla moc velká chvilka. Josie, děkuji moc za follow, krásný dobrý večer. Hele, tak tohle je ten můj obchodník a schválně, co jsem chtěla a co jsem potřebovala na ten můj lepší outfit, bude... Scrapple Lens a ten mám, tak proč jsem si ho nekoupila? A tady na ten ještě lepší je 760 Metal Shirt, tak já si vezmu si tady ten. Tady tenhle. Je tam jedna modifikace. Já to chci. A můžem něco prodat, můžem prodat nějaký outfity a já prodám asi tady ten je hrozný. A prodáme tady ten základní, nemůžem, tohle si chci nechat. A asi si to takhle nechám. No to je hnedka lepší. Ty bys normálně potřebovala asistenta. Ne, tak všechno je to o time managementu, akorát prostě mám víc aktivit. Ten druhý modrý se mi líbí, takový bojový. A už se zásadně vybírá podle vzhledu, čísla nejsou důležitý, ale ne, tak jako jsou, ale jsem hodně. Ono se dá dělat třeba zakázka na to, aby si mohla koupit lepší vybavení, když třeba nevíš, kde se hned určité komponenty, je to jako dolovna více při nákupu. Okay. Michale, děkuji moc za follow, krásný dobrý večer. Mám u tebe napsaný slovo tajemství, jedna se osvím a bylo to zmíněno v době, kdy jsi hrála tu strategii cca 2 až 3 týdny. Haha, ty jsi nezapomněl, no? Tak na tom se ještě dělá. A musím to nějak pořešit, jak... Já už to mám všechno nachystaný, jenom potřebuji pořešit, jak to udělat a fyzicky tady na streamu, v té podobě, v jaký to mám. Je to zapeklitý, strašně moc zapeklitý. A nemůžu vám říct, o co jde, protože bych tím zkazila to překvapení, ale bude to asi hodně takého jako... Dodělávání bokem. Můj papír nožem. Dobře to máš poznamenané. Ahoj Xmousy, čauky, krásný dobrý večer. Krásný dobrý večer. Teď máme zase po koníčkovi. Mě zabili, já jsem jim chtěla pomoct. A oni mi nemá zabili. O, tam jsou buvoly. Jdem si ochočit bůvolíka. Já jim to lutnu, oni ho zabiju a já jim to lutnu. Tak, kde přesně je? Tamhle by někde měl být přede mnou. Jsme králi. A tam jsou ti bůvolíci. Těch data pointů je ve hře spousta. A aspoň ty nalezené přímo z lokalita v souvisící s hlavním příběhem je dobré si letmo pročíst, některé pěkně dokreslují příběh. Dobře, dobře. Oni jsou až za řekou, tak musíme se tam k ním nějak dostat. Hele, je to živý? Ne, už je to mrtvé. Tak to lutnem, něco žlutýho tam je. Rychle, počkat. To je nějaký pták.
Так. Já jsem mrtvá, já jsem mrtvá. Mě něco zabijí úplně nehorázným způsobem. Kde je ten? Já taky chci vidět vycházet slunce. Už to zabili? Ledňáček, no. To byl hodně velký ledňáček. Já tady si sbírám a prostě nemůžu přiletí takový ptáček. Já jsem momentálně vařící jahodka, vařící ledvinky, ne játra, vlastně játra. Hele, jdeme tady přes ten strmej prout, doufám, že mě to nestrhne. Není tak, v realitě už bych byla dávno tamhle pod vodopádem. Děkuji, jak se dneska máte, já se mám skvěle, jak mám si, doufám, že se máš taky dobře. Ale já potřebuji tady do té trávy. Tak. A nějakýho si sem nalákáme. Nějakou travičku si sem nalákáme a chytneme. No pojď. Pojď, neboj se. Dobrou noc, Bakeru. Krásnou, dobrou noc. Ale kam jdeš? Jsem říkala, pojď sem. Hej, to jsi blbej. Jsem moc blízko a já jsem moc daleko od nich. Tak počkej. Já zkusím, teď jsem vzbudila pozornost vícero jich. Mám jenom 6 šutrů, takže si musím dávat pozor. Já se zase pozbírám, naštěstí. Třeba vyšou PSM, jako. Dobítek jeden. Jako vážně. No nic, tak to uděláme jinak. Tak půjdeme do té jiné trávy. Dneska jsem se měla skvělé, ale večer mi vždycky zlepší náladu tím mým hlasem a usmívám. Tak to je dobře. To mám radost. Tak, kterou si chytíme? Dokud jsem všechny tři? To je sranda. To je sranda. Padlo z té hlavy. Tak a jeden pryč, oni jdou po nás. Rychle prchej. Jen škoda, že ty streamy jsou tak krátký. Jejda, my tady někam padáme. Vojsky. Hop. Tak máme asi po krávě. Já jsem ho zasekla. Vyskočí sem. Jo, je dobré, vyskočí. Je to. Škoda, no. Kdybych nemusela stávat, tak jedeme určitě díl. Hop. Ahoj prochy, čauky, mám se dneska úplně báječně. Já jdu špatně, já musím tamhle. Já musím tady teďka odbočit a jít sem. Já jsem úplně báječně, doufám, že ty taky. Mně ty 3 až 4 hodiny úplně stačí. Ten týden, jako když začínáme v 8, tak to možná ty 3 hodiny jsou, ale víc už ne. Když začínám v 9, tak to je 10, 11, 2,5 hodinky. Někdy 3. A když začínám to posunout, tak je to o něco díl. Ale já tady jezdím do kolečka. A teď už konečně. Počkat, já jdu nějak špatně, mně se to furt odvaruje ty kroky. Je to divný,
Já jedu k cíli. Jo, teď už se to snižuje, ale předtím jako se mi to oddalovalo. Líbí se mi, že tento vůl má velký řídítko. Já vám tady pomůžu s těmi jejich antenkami. Hry? Spokojení? Hoho, to byl megakop. Uiii. Ten bejček se mi líbí. Ale co tady říkalo? Ne, na druhou stranu, pojď mi teď. Tak, mrtvej. Tak, a lupnem se. 3x až 4x naše hodní týdně by bylo lepší. Jako je fakt, že na delších streamech se toho jako zvládne. Pravda. Ale kde je moje krabička? OK, já jsem mrtvá. Do prčic! No tak my to nemáme uložený, že? Tak jsem zvědavá, kde se objevíme. Aha, super. Bez krávy jsme. Ale tak to vezmu s kratkou. Myslíte, že můžu tady má nějak jako seběhnout? Nebo umřu? No. Jako bude to docela těsný. Spouští nás nebo nás vytáhl nahoru? Super gameplay, úžasná streamerka, skvělý chat, co víc si přát. Děkuju. Ale co to je bomba? Vybuchne to? Nevím. Každopádně jdeme sem. A do prčínky, no. Naštěstí to dobře dopadlo. A Maxi, děkuji moc za follow. Krásný, dobrý večer přeju a děkuju. Děkuju velice. Jo, a my jsme tam vlastně, kde to vybuchovalo. OK, a tady máme save. Tak si to uložíme. Tady jsou ti lítaví. Dobře, umřela jsi. Tak stane se. Kašlem teďka na krávu a jdeme sem. What is děkuji a zemín? It's thank you. Tak já letím Verčo a chat pěkný večer přeju. Hodně štěstí všem nomáde, tobě taky. Krásnou dobrou noc ti přeju. Já se tady těmhle potvorám chci vyhnout, protože to zkusíme oběhnout takhle bokem. Thanks, lol. Thank you. Děkuji. Krabička se neosvědčila, ale jo, krabička je super, akorát se mi tam nechce ztrácet čas, když to mám tady relativně kousek. Já si je nějakou jako další ulovím, ona byla počíní jako na ten boj a tak byla super. Ale nechtěla jsem je tam zabíhat a motat se tam. Co bych tam umřela? Krásný večer, Lukino, čauky, opět při velice sluší, děkuji moc. Všechny dobré duše v chatu zdravím. My tebe také, krásný dobrý večer. Krásný dobrý večer, Lukino. Hele, tamhle to taky můžu ulovit, že?
A tam jsou i vočtři? No, něco si ulovíme určitě. Nejsou lidi, ale nejsou to banditi, ti jsou v pohodě. To jsou přátelé, nejsou vočtři. To jsou banditi. Jak to, že se mi nic neobjevilo? Oni mají střelný zbraně? No, to si děláte srandu. Víc jsem tě trefila do hlavy. Ahoj Miki, krásný, dobrý večer, čauky, čauky. Je, ty jsi se tak krásně vystrojila k hraní. Ano, tady tahle hra mě uchvátila tou hlavní hrdinkou, tak jsem to chtěla zkusit. A nakonec jsem se odvážila natolik, že jsem si i přebarvila vlasy. Jak to jde, Eloy, poslouchá tě na slovíčko? No, někdy bojujem, ale myslím si, že dobrý. Toho pštrosa. Myslíš, že bude ochočit? To by bylo zajímavé. Tamhle toho červenýho, napadenýho. Tak, počkat. Oj. She's here. To se ti zdá. Počkat. Proč skáču přímo k ním? Zkusíme jim tady hodit shock bomb. No a co mi je to platný, když jsem s těma utekla? Oni jsou v šoku. A já zdrhnu. Au. Korupte na mě jdou. Aj. Kurník šopka. Tak teď je to docela blbý. Oni jsou tu napře! Já řekl, kde jsou? A oni tady na mě normálně koukají z vrchu. Potvory jedny. Jo? Já se to zpomalím, až se minu, jo? Tak dáme si normálně. Zkusíme z toho druhého luku střílet. Třeba bude lepší. Nebude, jakože nemá lepší staty, ale chci to zkusit. Třeba bude přesnější. Uhl! No dobrý, ale... Yes. To bylo úplně do hlavy. Tak to bylo těsně. I see you too. To je, ale pro mě zůstává blond vločka, tak třeba se k ní někdy zase vrátím. Tak počkej, já si tady počíhám, ať mě chvilku nevidí a přestanou mě honit a třeba to bude lepší. Tak já si dodělám náboje. Půjdeme na to znova. Jsem si čajem bouchla do klávesnice a udělala jsem to. Když budeš hrát Hitmana, budeš mít taky cosplay, dáv se nějakou... Je to velice častá otázka, a proč ne? Nevím, jak moc by se vám to líbilo, ale... Dvě temperamentní trsky a jen jedno gamerské křeslo se pereme. Pereme se o to. Jako tohle jim moc nedělá. Co je toto? Freeze bomb. Zmrazíme je, zkusíme je zmrazit. A teď se na mě. On utek. Kam couváš?
Ta zase je mnohem lepší než blond. Děkuji moc. Ale jako je to fakt jako o tom, no, že každý má jiný vkus a každý by se líbí něco jiného. Já taky. Tvoji hlavu. Tak, a ještě je tam ten poslední. Pořád stejná kočka, děkuju. Děkuju moc. Vy jste hodní. Já jsem fakt nějako strach z těch reakcí a překvapili jste mě. Příjemně jste mě překvapili. Ahoj Gremline, čauky, krásný dobrý večer. Krásný dobrý večer. Tak, ještě tady je jeden. To je ten, skorumpovaný ten, z Losin. Krásný dobrý večer, Soarine. Čauky. Vítám tady celou tvojí bandu. Přeju vám krásný dobrý večer. A děkuji moc za raid. Děkuji moc. Krásný dobrý večer vám přeju. Všem, co jste dorazili. A děkuji. Děkuji, Soarine, děkuji moc. Jak to dneska šlo? Jak se dneska dařilo? Jaká krásná zřezečka lehčí. Tak, kam teď? Musíme jít tady. Musíme jít tady, protože tady mají svoje sídlečko, svoje hnízdečko. Právě jsme dneska dohráli Crashe trilogii na 100% průchod, tak to gratuluju. Tak to jsi šikovnej, že se ti to povedlo. Hele, tak tady má dobře, tady má se asi nahoru nedostanu. Já to musím někam obejít. Tady má někam, musí být cesta přeci. Tady má to vyskáčem. Poltergeist, krásný, dobrý večer. A Zary, Rikre spíš, že? Tak je to správně. Děkuji moc za follow. Krásný, dobrý večer. Tak a jsme tu. Matyáši, děkuji za follow. Tady máme Olina. Bring these ancient things back to life. Their power serves us. Machine demons from beneath the ground. Oh, tak to bude drsný. It's a nightmare. Nightmares. Yes, the worst dreams of our enemies come true. Yes, rise. To je ten démon, ne? Proti tomu už jsme bojovali. To má ty kanóny. A dva tady jsou. No tak to bude lahůdka. To bude lahůdka. Kolik má nábojnic na tom krku? Oni zabijou Olina? So much for catching him alone. These things will destroy us all. They will only destroy our enemies and bring us back the lands that were. Ah! My stop working. Search the area. Oni mu zastavili fokus. We may have intruders. Forgive this intrusion, Aloy. You left me no choice. Ale on sama mluví i přiznáš fokus, jo. Now the focuses are disabled, but I don't know for how long. The rest is up to you. Who is this? Kdo to je? No, kdo pak s náma mluví? A ještě se radovat nejdu, čekám mě pak speedrun na dvojku Crashe a zkusím dát světový rekord speedrunu na Twitchi, tak to ti držím palce, ať se to povede. Matyáši, děkuji moc za follow ještě jednou, čauky. Tak tady ještě nejsem. To jdeš hodně ty vedlejšáky ze skupiny. Olin se nezdá taková tichá voda, no. Takový podrazák z mýho je.
Jo, tak tady jsem umíral a umíral a pak znovu od začátku. Nestraš. Ahoj, Tamriel. Pěkný noční čas všem přeji. Krásný dobrý večer. A vidím, že jsem přišel v dramatickém okamžiku. No, budeme tady asi hodně bojovat. Ta zrzavá ti sluší víc než ta blond. Děkuji, Gremline. Děkuji moc. Uvidíme, až to budu mít potom jako normálně. Teď jak to mám dozadu, tak třeba to bude potom úplně jinak vypadat, když to budu mít jako běžně. Ne? Nebo jako culíčky a tak. Já jsem to ještě neskoušela, popravdě. Dneska jsem měla akorát jako culík v práci. A jinak jsem to měla rozpuštěný a tady na streamu vlastně jenom takhle jako zčesaný dozadu. Ne, teď děkuji moc za follow. Krásný dobrý večer. A tak. Mě asi viděli. Musíme je prostě zabít. No. To bude brutální sranda. Hele, ale tamhle ten má jako polovinu života. Tak s tím bych na mě rozeštět. Ajaj. Hele, tak pojďme si to nějak jako udělat jednodušeji. Kdo po mně všechno střílí? Cože? A můžu jít sem? No to tohle ne. Tohle ne. To se mně jako vůbec nelíbí, že může vylézt až sem. Tamhle nahoře je nějaký další. A dobře, on se tady otočí, jo? Není naskriptovaný jenom, aby došel sem. No dobře, teď možná jde dál, nejde. On po mně háže šutry! Oh, wow, wow, wow. My jsme mrtví? Ne, ne. Nezabíjí mě. Šup, šup, šup. Rychle, rychle. Jo, to je potvůrka. Jenom 22 jsem mu ubrala. Druhý má plný život. Tak, teď už ne, trefila jsem ho do toho. Trefila jsem ho do toho jeho toho, čeho on střílí. On po mně háže šutry. Tak. Já myslím, ty zápalní, ty budou možná na ně trošku účinnější. Kam jdete, kluci? Oni jsou tu tři? To trefuju se na strašně velikánskou vzdálenost. Ahoj Ali! Ajaj, to vypadá, že jsem přišel akorát na arenku, jo. Jo, právě na největší souboj. Tak já jim tam zkusím hodit tohle. Třeba to na ně taky bude působit. To by mě zajímalo. Aspoň tady na ty menší. Dobře. Tak teď mě někdo zapálil. Definitivně chyce Eloy. A utíkej kousek dál, než mě zase někdo zabije. Svítí mi slunce do očí, mám handicap. Zpátky.
Tak nevím, který zbraně jsou na něj účinnější, popravdě. Asi tohle. Možná ani, jestli se zdá, že mu nic moc nedělám. Skipy se loučí, nemůže se koukat kvůli spoilerům. Tak to se omlouvám, Skipy. Tak krásný dobrý večer přeju. Nebo krásný zbytek večera přeju. Krásný zbytek večera. Já nechci umřít. Ajaj, jo, počkej, to jsem vlastně četla. Takže zítra já se tady zastavím. OK, Skipy. Měj se. A jejda, já žiju. Hraju to na klávesnici a myši. Já jsem si chtěla dohnat chat. A ono, já jsem živá. Počkat, teď nevím, co se stalo. Vůbec jsem se tady objevila a oni už po mně utočili. Ne, mají obranu. Tam ten nahoře mě zapaluje. To se mi vůbec nelíbí. Bych tam potřebovala dolézt po tom žebříku. Okej. Okay. Já nechci prostě do té arény takhle. To je moc smrtový. Zkusím podívat, jestli se tam nemůžu dostat někam jinam. Však ty to ještě nakonec vyhraješ, já doufám, jako. Jenom si najdu svoji cestu. Vypadá to, že do arény se asi jinama nedostanu. Že tady tyhle asi hory nepřekonám. No dobře, tak tam běhneme. A uděláme tam čoromulu. Finally. Skipy to teď, jak já se cyberpunkem, ale já to nikdy nedohrál. Kam oni uskakujou? Nehybej se! Nestřílím. Já na něj čumím. Čekám na vhodnou chvíli. Ale nedobíjí se mi to zdraví. Aspoň jednoho bych jako chtěla dát dolů. Střelený rakety, ale zapaluje mě někdo tamhle z toho protějšího kopce. Čekej, aloj, střel mu to. Ale takhle to bylo dobrý, on mě netrefil. Ale já jsem po něm mohla v pohodě střílet, to bylo dobrý. Hele, stůj. Tak, má zničený rakety. Nebo to je tu jednu střílnu. Teď mi musím ještě se střelit tu druhou. No emo, takže musíme si udělat náboje. Já nevím, jestli ten prak něco udělal, popravdě. Jestli je nějak jako stopnul tyhle velký. Já si vůbec nejsem jistá. Asi není teďka dobrý, načíte. Někdo po mně střílí něco zápalného.
Už bude dole. Já to dělám pomaličku a takhle jako navíckrát. Vím to, ale chci si ho pořádně vychutnat. Teď se ho zbavíme. A aspoň jednoho. Rychle přežít. Poslední rána. Yes, jeden je dole, trpělivost přináší smrt. V tomto případě se trpělivost vyplatí. Pokud mě nezapálí tam ten blbec z protějšího kopce. Tě nějak zabít. Co mi tam vždycky schová. Pom. No emo. Tak, uděláme další náboje. Naštěstí mám suroviny na suroviny. Tak kam až se už se dostala? To je někam na to. Na poušť? A ničím tady nějaký démony zkorumpovaný. A celou jako osádku tady těch vrahů. A je tady Olin. Takže jsem našla Olina už. Protože já se netrefím tého ruky. Teda tého střílny. Vůbec. To je všechno šejdrem. Teď jak tam stojí, tak je to super. Tak, už jsme mu to ustřelili. A teď asi do těla, že? Očička. Jenom 16 mu to dává. Toho budu střílet dlouho. 31. Má nový outfit. Důležitá věc. Do očička ho potřebuji trefit. Ale já zkusím ty zápalní. Nebo já zkusím to dělat. Očička, já chci tady ten prach. Zastav se někde, chlapče. Dobře, tak musíme ho zase přivolat. Strašně to protahuju, já vidím. On už mi vlastně teď nic nemůže udělat, jenom házet čuty, že? Jenom házet všichni, že? OK, já se jenom vysmrkám. A já si říkám, ty šutry mi nic neudělají, no. Ejhle. Ejhle. No dobře. Co děláš takovej kousek? Nedělám. Bohužel nedělám. Co se dá dělat, no? Tak jsem si říkal, že mám lepší spot. Evidentně, tamhle je další, to je ten.
Až ty se pohneš, počkej. Co si děláš srandu? Já jsem mu rozstřelila jeho šíp. To si se mě dělá srandu. Hele, nejsou tady nějaký výbušný sudy? Ne. A to jsem si říkala, tak to jsem v klidu. Ono se nedoletí, co? Dole je ten, dole je ohniště. Legolas hadr. Ten šutr naštěstí drží. Ne, to tam nedoletí prostě. Ale oni střílí i po nich. Jako 14 mu dělám, to je strašně málo. Tohle zabiju možná. Jako jsem fakt strašně daleko. No. Mrhám šípy. Mrhám šípy. To je trošku čára přes rozpočet, no strašné, strašné. Musíme, budeme tady muset běhat. Budeme tady muset běhat. Bezo, děkuji moc za Sabíka, 13-měsíční resub, děkuji moc. Děkuji moc, děkuji moc, děkuji moc. Děkuji převelice. Jak se máš, jak se ti daří, doufám, že dobře, skvěle. A máš se perfektně, děkuji moc za krásných, šťastných 13 měsíců. Děkuji moc. Dobrý, tak já prostě to uděláme lépej. Jsi nějak dlouho rozkoukávají ty potvory. IKáčko, no. IKáčko šutrem do hlavy, ale takovým jako pořádným šutrem, tak vlastně není čemu divit. Že mě něco takového odrovnalo. Tak jo. Prostě to oběhneme po těch provazech a budeme přebíhat. Budeme střílet, přebíhat, střílet, přebíhat, střílet, přebíhat. Tady štěrk asi evidentně zůstane, když po mně budou mrskat takovýhle velký butry. Ale tam toho zkusím zastřelit, aniž by zakřičel, she's here! Třeba to půjde. No! Dobrý. OK, sice zařval, ale neupozornil tak moc na mě. To by mohlo být v pohodě. Teď už na mě upozornil. Já úplně spadnu, já to vidím. Já ho chci vybrat a úplně spadnu. No ale teď máme horší podmínky. Ne, tohle prostě nezastřelím. Tak jo, jdem dál. Chybíme tu cink z Wolfensteina. Tak kde je? Kde je ten pacholek? Kde se schovává ten pacholek? Tam je. Tak.
Ten je dole. Dobře, ať jdou po mně jak slepí po houslích. Tady nefunguje nějaký F jako Instakill nebo tak? To nevím. Teď nevím, co jsem tam mrskla. Nic moc neudělalo. Tak já se chci naskenovat, až mi to tam trošku ráda vidět. Jako ho to asi nějak ochromilo, ale ne, nevím, jestli natrvalo nějak. Jenom potřebuji zničit ty zbraně. Hlavně bacha na šutry. Jak to má ty šípy. Tak, já si... Ne, tak to jsem právě nechtěla. To jsem vůbec nechtěla. Nic to nedělá, ale pro efekt dobrý. Já bych mu mohla střelit do toho, když on střílí ty rakety. Třeba bych mu to zastavila. OK, někdo po mně střílí tady ohnivý střely. Já mám strach, já nechci zase potom umřít. Jo, to tady ten střílí. Teď jsem se tomu vyhla, ale asi evidentně ne tak moc, jak bych měla. Nevrhej po mně ty šutry, ty ludro. Jak mě trefil, když drhám. Ty potvoro jedna. Jo, ono to má takovejhle šílený rozptyl, jo. Dobře, tak teď jsem mrtvá, protože jsme se zasekla ve sloupu. Ale tohle nemám zabíjet. Já mám zabíjet tyhle, tam ti mi možná mají pomoct. Zkusím zabít první ty lidi. Má na zádech výbušniny. Ty červený vlasy, hustý, Ečatko, krásný, dobrý večer. Čau, čau. Já si udělám ještě další šípy. Však jako ve Wolfíkovi. Headshot! Hlavně nespadnout.
Au. A zapálit bych si taky nemusela. A trefit raketou bych si taky nemusela. Teď ten je skoro jak nové jako. Já vůbec nevím, jestli to dělám správně, jako jestli nemůžu třeba někde slézt a je to zabije. Right on target. Rychle vyrobit čípy, než po mně něco skočí. Tamhle něco vybuchuje. Tady ten se tady nějak zasekl, takže toho využiju co nejdýl to půjde. Protože já se bojím, že jak oni už nemají ty jako další zbraně, tak prostě vrhají ty šutry. Oh, pojď vedu to další, já jsem se tady úplně schovala, že? Do rožičku. No, už to tady po mně třískají. Já bych musela být jako blíž, jako popravdě ten prak je na docela krátkou vzdálenost a úplně to k ním jako nedoletí. Tady ten má ještě ten kanon boční. Jako můžu to zkusit? Teď jsem si myslím, že jsem ho vůbec netrefila. Doufám, že po mně teď nebude střílet. Že a? Vůbec nevidím, kde jsou. Oni jsou až tamhle. To tam asi dohodím. Nedohodím. Je dobrý, když se takhle na chvilku zastaví. Ale neusnou na vavříny. Neháže, že? On jen stojí. Tak a teď bude házet. Teď bude házet, takže utíkat, holka, utíkej. Utíkej jako život. Z toho utek. Ludra jedna. Jsou daleko teď. Hele, dívejte, tady levituje šutřík. Já už to nemůžu vyrobit. Už máš na půl vyhráno. To jsem měla i předtím, že? To už jsem měla jednoho dole. Hlavně si dát bacha. Po mně nic nehodí. Oh. Tady ten ještě střílí. Já mám ohnivý šípy.
Nejvyšší šipy jsou proti ním docela neúčinné. Au. Ty brďo. To byla šlupka. Jak to po mně mrská je prostě. Jako on zabíjí toho dole, že? Jako já vím, že za ním mám jít, protože ten je důležitý. Ale mně se vůbec nechce jít dolů. Jako třeba tady dělám úplnou blbost a snažím se je zabít. A přitom bych měla jít za ním dolů a spustí se něco úplně dalšího a bude to úplně o něčem jiným. Protože oni dole zabijí toho Olina, ne? Ježkovi zraky, já se netrefím. A fakt to dělám úplně jako blbě. Je to dost možný. Vůbec tam nelez, no. Teď už jako tam nepolezu, teď už je nějakým způsobem ustřílím, ale je možný, že třeba jako fakt to zbytečně jako přidělávám práci. Naštěstí jako nábojů mám hafo, ty se nemusím bát. Háže někdo něco? Já doufám, že nic. Tam ten je na jednu ránu. No tak umři. Umři. Po těch 16 tě ustřílím jak nic. Oh, je. Yeah. Brdě. A teď, ať se mi nestane to, co předtím, že? Kde je ta potvora? Ona nejde naskenovat, ona je tak daleko, jako? Tak ještě jeden, no. Už jde naskenovat, dobrý. Bojím se. Strašně moc se bojím. Hele, já zkusím jít jako nad něj. Ať jsem blíž a dám mu větší ránu. Třeba to půjde líp. Samozřejmě ve vší opatrnosti. Třeba tady najdem nějakou škvírku. To asi neprostředím. Okay. Já jsem si říkala, jako, že tady má já vidím. A jo, prostředíme. To zvládneš, věřím tomu, já taky. No dobře, tohle neprostředíme. Hle jo. Zbytečný náboje, já vím, a zbytečně to prodlužuju. No ammo, no ammo, tak musíme to, že mě to nepřekvapuje. Musíme dobít. Co jako, že to dělám takovýmhle šíleným způsobem? Teď by šlo vystřelit z toho děla. Nějaký dílo? Má na sobě ještě něco, co můžu ničit, nebo už mám trefovat jenom to oko? Vypadá, že už jenom to oko. Okej, okej. Okay. Počkej, je mrtvej? Není. Ale nestihl po mně vystřelit. Dobrý, takhle je to fajn. Ty brdě, jestli mě zabije. Však si to hraje po svém originále vždy jen jeden. Přesně tak. Ne.
Este me ha hecho un segundo. Háže šutry? On háže šutry. Rychle utíkej, Eloy. Něco dělal. Škoda, že mu tam nemůžu už hodit tu blbost, jakože nějakou, jakože od testu, jestli mu oddělíš ten ocas. Ty brďo, teď, kdyby mě zabil, tak asi umřu. Jako umřu. Jako... jakože fyzicky. Ne, on... Aže, šutry! Te brďo! Tak teď jsem se jako fakt bála. Otestuj... Jo, počkat. Máte strach? Jste vystresovaní jako já? Já jsem třeba vystresovaná úplně enormně. Klid. Po zabití umřeš. Já si tady zahraju na artistu. To by bylo na vypnutí streamu. Ne, tak jako... Ještě jedna rána. Ještě jedna dobrá rána. A bude dole. Ha! Dobře, Eloy. Dobře, Eloy. Tak. A teď se zabiju skokem dolů, ne? Kdyby si tady někde sekla v textuře, to by mě taky docela dostalo. Tak. Ha. Výborně. Po 90 hodinách konečně jsme udolali tady tu stvůru. Pardon, jsou peškytá. Z toho. Save, no. Najdem nějaký save, dole byl myslím ohniště. Ale nevidím tu nikde ohniště. I promise, I'll tell you everything. I know you will. Chceme vědět o té záhadné ženě. Because I look like another woman, older, maybe twice my age, short hair. Who is she? I don't know. Your mother. My focus found her image once in the ruins at Maker's End. Maybe you can find her there. You found her image in the ruins? How? There was a door beside it, a kind of ancient device that contained the woman's image. My focus recorded the location. You do look like her. Is she your mother? Hmm. I'm the one asking questions. Pravděpodobně je to moje matka. Ale tvá taktika funguje, no jo, ale vyplýt vám spoustu, spoustu nábojů. A je to na celý večer. O 2000 šípů později, jo. Děkuji, Tamriel, za gratulaci. The killers who came for me at the proving. Who are they? The Eclipse. Some kind of holy warriors. A cult of the Shadow Carja. Shadow Carja? Except they're not like any Carja I've known. They don't pray to the sun. They worship some kind of devil. I'm not interested in their superstitions. Oh, it's not a superstition. Their devil is real. It has a name, a voice, the most terrible voice, and they do its bidding. Oh. The devil? You say this devil, the Eclipse worship, has a name? Hades. That's what they call it. Hades. Hades. And you've heard it speak? Steel to my soul, I heard. Just once, when it saw you. Such a voice. A cold. Awful jangle, it scrapes your bones, it hollows your guts. A metal sound, but like nothing dug from the earth or smelted in a forge. And what did it say? System threat detected. Just three words. But in the voice of a devil. Why are the Eclipse digging up ancient machines? Uh-huh. And how do they get them to work? I thought they wanted them for scrap, but they brought them back to life. Plugged some kind of device into the corpses so that Hades could whisper to them and call them from their grave. I've fought that kind of machine before. Are there others? Yes. The ones you fought today they call corruptors, but there are others. Much bigger, bristling with ancient weapons. Those they call Deathbringers.
I've only seen them buried in the ground, but after today, anything is possible. Mm. Sounds to me like they're raising an army. If so, the world will fall. And I helped dig the pit. No, dobře. A ještě what eclipse? Are these Eclipse cultists after, besides me? They never said. But given the Karja civil war, they must want to overthrow Sun King of Ard and take Meridian back. What do I have to do with that? I don't know. When they attacked the Proving, a man came for me. Tall, strong, dead eyes. Helis. And who is he? The Terror of the Sun. Terror of the Sun? Stacker of corpses, we Osram called him when he was the Mad Sun King's champion. If only he'd died with his king. But now he leads the Eclipse. I tell you, he's the most dangerous man alive. Mm-hmm. How did the Eclipse recruit you? I know they took your family hostage, but why you? I was a scrounger, a rummager in dark places, good at what I do. I suppose they knew I would serve them well as a scout. I had taken a delve near Maker's End. When I surfaced, they were waiting. I laughed when I saw the priest. But then he showed me Helis's encouragement. I didn't laugh after that. They gave me a focus to watch my every move. I followed orders. You had access to Meridian. Why didn't they get to Avad through you? Too much dirt under my nails for an audience with the one true Sun King. But whatever Ursa or Eren told me, the Eclipse heard every word through my focus. That's why I couldn't warn you. If I'd tried, they mm-hmm. would have killed my family. Mm-hmm. Takže kdyby jí varoval, tak prostě všechno slyší přes ten jeho fokus a zabili by jeho rodinu, takže proto jí nevaroval a málem umřela kvůli němu. Málem kvůli němu umřela, no teda. To je škoda. Tak, co dáme dál? Time to judge you. It's time to finish this. No dobře, tak... I won't beg for my life. But if there's any mercy in you, free my family. Please. Where would I find them? My focus recorded the location. There are always guards there. You look like you can handle yourself. It will take many good deeds to make up for the crimes you've committed. You're sparing me? After all I've done? Yes. Yep. Forge a new life, Olin. One of better make. Then the rest of my life will be lived in your debt. Not to go to the place where your family is being held and wait for me. We'll make their lives the first ones you save. I didn't earn this mercy. But I will die to make myself worthy of it. I will be waiting for you. Super, super, super. Všechno polutit za odměnu. Ahoj Peter, krásný, dobrý večer. Chat už mě zdravil, ale když jsem přišel, tak si bojoval ten boss fight, jo. Krásný, dobrý večer. Čauky, čauky. Nevím, jestli jsi všimla, ty speciální efekty jako oheň, elektřina nebo mná jsou účinné, až když se celá naplní ten ukazatel, jo. Koukej to říkal, no. Tady na těch velkých to trvá díl a na těch malých je to jednodušší, no. Když už je to jakoby celý třeba modrý, když to byla ta elektřina, tak to na něj funguje, no. Takže bych to musela trefit přesně a trefit jich víc, tady u těch obrovských. Tak, máme tady nějaký... Kovy z toho. Hele, a tady ještě něco fialkovýho, to bude něco unikátního. Nějaký hrnek. Máme hrnek. A máme za to achievement. Tak tady kopali hluboko. Veře jsou i poznámky, když můžeš přečíst slabiny různých robotů, které už se skenovala. Jo, to vím, no, že tam ten deník, ale tak ono není špatné si je naskenovat znovu, aspoň se to jako fakt rušne a vidíš hnedka to, co máš jako dělat. Ale je fakt, že... Jo, já jsem skočila, mohla jsem se to spustit. A je fakt, že třeba už jako vidíš, co máš střílet, nebo já si to jakž pamatuju, ne vždy se do toho trefím. Ale jasný, že takový ty zelený lahvičky jsou dobrý, že ty vybuchujou a jdeme se chytit kravičku. A budu muset končit 3:15.
Ty prčo, už zase. Už zase je tolik hodin. Hele, dobře, než půjdem chytat kravičku, což by se mohlo zvrtnout, tak si to tady uložím. Na Discord jsem hodil svoji improvizaci z Já, tady a k tomu popijím vínečko. Dobrou chuť, jehůdko. A... játra a vínečko. To může být zajímavá kombinace. Pojď, zvědavá kravičko. Zvědavá kravičko. Pojď blíž. No co to bylo? Co to bylo? A už je naše. Tak, a jedeme totiž kus, takže ještě, že máme dopravní prostředek. Jazec s palačinkama, tyjo, vy mi děláte chutě. Můžeš si vykraftit kafe, no to se mi zítra bude v práci hodit. Naštěstí už je jenom poslední den. Troublemaker, rychle pryč. Kill the machine. Proto by se mi líbilo 6 hodin třeba méně týdne, ale vy jste tu šéfová. Počkej, proto by se mi líbilo 6 hodin, třeba méně týdně, jakože bych nestreamovala každý den, ale jako déle. No to bych úplně nedala, kdybych jako takhle však dělala do práce, to bych musela zase začínat brzo a to bych úplně nestreamovala, kdybych jako dala 6 hodin za týden, nebo za stream. Mléko nebude z kravičky? No nevím, nějaká kyselina možná. Is Elizabeth Sobeck. Elizabeth Sobeck? Spying through my focus again. On zase se mnou mluví přes můj fokus. Well, go on. What do you know about her? Stay on your present course, and before long, you'll know her as well as I do. Make it better. Vega's end is crawling with Eclipse troops. To help you deal with them, I've left some useful equipment just outside the ruins. Focus on your location. Ale tady něco leží. Já to jdu vybrat. No, co to je za jméno? A každopádně jdeme asi najít nějaký ohýnek další a budu pomalu končit. Tady je nějaká vypálená vesnice a my tam asi míříme. Takže tady budeme asi hodně bojovat. Bandit camp. Není tady campfire? Nikdy na mapě campfire nevidím. Například jak si zapalovat ty jelenomuty a oni potom bouchli, protože se ten ukazatel naplnil. Jo, ale musela jsem je trefit do té zelené lahvičky, jako dobře. Aby je to naplnilo. Já je vystřílím takhle zvenku a bude pokoj. Kolik jich tam je? No docela dost. Aha, tak má to nepřeskočí. Ten je daleko, to asi ještě úplně takhle netrefím. Tady mám už jít dovnitř. Olala lukem. Zapalovala lukem. A Skipik chtěl hrát, protože tu veru dohnala. Jo.
Jo. On totiž jde hodně asi těch vedlejších questů. A já tak jako spíš jdu tu hlavní linku. Jsem tam nějaký vedlejšák, takže jsem ho asi dohnala rychle. Takový zvuky při umírání. Hele, tamhle jsou nějací zajatci. There's people in those cages. Tak, někde někdo. Tamhle nahoře je. Tamhle je další. I tamhle dole je. Je to člověk nebo to není? Aha, to není asi člověk. A je to člověk, vidím dobře. Zvuky, záleží kam ho trefíš. Někdo nestihne vydat ani hlásku. I'm gonna get you out. Máme jednoho vězně vypuštěného. Ty vypínáš podezřel snadno. It's okay. In a moment you'll be free. Jako myslíš, že to až příliš jednoduchý? Jako tím lukem je to parádička. Co si budeme povídat? Tím lukem je to úplně boží. No tak teď už ne. Jsem to úplně zakřikla. Teď už po mě jdou. Ale já tady mám kamarády, kteří mi pomůžou. Na kolik šípů tenhle umře? Takový kousek před tím. Takový kousek před ohněm. Co to větší? V tomhle někdo je? Už to hoří. Co je toto? Já to teď nemůžu uložit, že? To je super. Asi budou posily, no. Pěkné, pěkné. Ale jo, to může asi bouchnout. Tak počkej, zapálíme to tady tím. Jsme je mohli takhle jako zneškodnit, až budou u toho. Jdou ke mně? Možná už mě nevidí. Třeba mě přestanou pronásledovat a já si to budu moc uložit. To by bylo úplně super. Totem zla. Něco čudného to je. Že to jako furt svítí. A naskenovat to nejde. Proč to tady nemůžu uložit? Aha, jasné. Stačí číst. Tak jo, tak jdeme čistit dál. Zkus zápalný šíp, třeba to zahoří. Už jsem právě dávala. A já jsem čekala, jako, že to vybuchne nebo něco. Najednou už není poplach?
On má oňostroj. Viděli jste to? Já mám taky ohňostroj. Tak, teď to naplníme celý a on bude hořet. Tak. Jupio! Hlavně se nenechat zabít, holka. Jsme tady tak jako úplně na ráně. Kde jsou? Já teď nevidím. Tamhle jednoho máme. Tak. Tamhle máme dalšího. No jo, on byl schovaný. Tady je nějak moc, mě na mě teď jako budou útočit, takový množství. Dobrý, tak jsme mrtví. Aspoň můžu jít spát. Ztratí tady den. No, nesmím toto, ale příště to vystřídíme úplně potichoučku. Příště si zahrajeme na Hitmana. Eloy bude Hitman. Co to bylo za finty? Dobrý, tak jo. Máme to tady asi někde uložený. Když nám to tady nečetlo, tady bude asi checkpoint. Když tak dojedeme od toho ohně, to taky není jako úplně daleko. A budeme pokračovat zítra. Tak jo, já to ukončím. Pro dnešek končíme s hrou.